Rodiče Renaty Glask byli geniální alchymisté, kteří se soustředili na inovaci léčitelského umění. Byli zasvěcení své práci a komunitě v Zaunu a svou péči a léky poskytovali všem, kteří je potřebovali. Nehledě na to, jestli si to jejich pacienti mohli dovolit. Renata byla během dospívání zvyklá chodit do postele hladová a ideologii svých rodičů odmítala, ale neměla moc tyto okolnosti změnit. Snila o lodích, které proplouvaly pltoverským průplavem jménem Sluneční brána a představovala si sama sebe, jak se ujímá kormidla a udává svému životu nový směr, vstříc světovému bohatství. Když byla dost stará na to, aby se připojila k rodinnému podniku, vyšlo rychle najevo, že Renata pro alchymii nemá vlohy. Měla však několik nápadů, jak začít vydělávat. V rámci prvního obchodního návrhu Renata své rodiče přesvědčila o tom, že by po lidech nemuseli chtít nic víc, než kolik jim mohli dát, pokud začnou léčit bohatší Zauňany. Jelikož věrní pacienti vychvalovali talent Glaskových zámožnějším občanům, jejich charitativní práci brzy zaplatili sazby, které Renata stanovila pro bohaté. Jenže místo toho, aby Glaskovi začali žít v pohodlí, utráceli tyto peníze na vývoj vysoce rafinovaného chemotechnického vzorce, který prodlužoval život jejich nejnemocnějším pacientům. Ať dělali, co dělali, měl tento vzorec vždy nechtěné vedlejší účinky. Jejich pacienti po něm začali být například příliš ovlivnitelní nebo příliš násilní. A tak se nadále snažili své dílo vylepšovat. Pouze Renata, zahořklá kvůli tomu, jak se její rodiče rozhodli nakládat s penězi, které jim vydělala, přemýšlela, jestli by ten vzorec nemohl být užitečný takový, jaký byl. Nahoře v Piltoveru se vůdci elitních klanů doslechli o výzkumu rodiny Glasků. Nehodlali dopustit, aby cokoliv ohrozilo jejich zisky. A tak zaplatili pár hromotluků, aby se o to postarali. Renatu vzbudili výkřiky jejich rodičů, zatímco její domov zachvátili plameny. Při nezdařeném pokusu je zachránit přišla o ruku. Požár přežilo pouze její rodné jméno a cáry výzkumu. A tak Renata přísahala, že neudělá stejnou chybu jako její rodiče a nebude se věnovat nevděčné dobročinnosti. Místo toho začala pracovat na tom, aby se svého skromného dědictví udělala něco většího. Něco, díky čemu by získala všechno to, co nikdy neměla. Něco, co by jí přineslo peníze, moc a kontrolu. Impérium. Roky plynuly a z Renaty se stal mozek stojící za několika úspěšnými malými podniky. Zatímco navazovala vztahy s odpornými, leč vlivnými jedinci po celém světě. Dávala lidem práci, půjčovala jim peníze a poskytovala jim léky pro jejich nemocné děti, ale nikdy zadarmo. Pokud nemohli zaplatit penězi, žádala jejich věrnost. Renata si rychle uvědomila, že geniální mysl je to nejvzácnější a nejvýnosnější zboží v Zaunu. A vymyslela plán, jak investovat do nemajetné mládeže s talentem pro inovaci. Nabízela jejich rodinám prostor pro práci a stabilitu výměnou za to, že pro ní museli pracovat natrvalo. Ti nejchudší mezi nimi si nemohli dovolit odmítnout. Renata najednou měla přístup k nákresům spousty nových a jedinečných produktů a k novým možnostem použití chemotechnického vzorce, který byl odkazem jejich rodičů. Její zisky rostly. Následně založila firmu Průmysl Glask. Když koupila první továrnu, kterých později byly celé desítky, aby zde vyráběla špičkové chemotechnické produkty. Průmysl Glask se rychle rozšířil po celém Zaunu. Od chemotechnických těžebních prací přes taneční parkety po rafinérie. Čímž naštvala několik baronů, kteří měli v těchto odvětvích monopol. Renata je však jednoho po druhém přesvědčila, aby začali podnikat s ní. A tak se Renata v tichosti sama stala chemobaronem. A nikdo jí nedokázal odporovat ze strachu, že by narušil vlastní příjem peněz. Zatímco Průmysl Glask vzkvétal, sama Renata zůstala ve stínech a čekala na správný okamžik, kdy udělat další krok. Ten okamžik nadešel, když po jedné chemické nehodě zaplavily ulice Zaunu jedovaté výpary a město se ocitlo v nejhorším stavu za několik desítek let. Tato chemická pohroma je stejnou událostí, jenž Viktora donutila stvořit Blitzcranka, aby pomohl zachránit co nejvíc lidí. Oriana při tomto neštěstí taky skoro zemřela. Proto je nyní více robotem než člověkem. Jinak by nepřežila. Uprostřed této nehody škodlivých oblaků nabízel Průmysl Glask základní dýchací masky a náhradní filtry každému ve městě. Zdarma. Nyní každý v Zaunu věděl o Renatě Glask a o její laskavosti. Získala si věrnost Zaunu. Zprávy o její štědrosti se rozkřikly i v Piltoveru. Poprvé se obchodníci s vážným zájmem dívali na Renatiny elegantní
a ultra rafinované chemotechnické návrhy a brzy své regály zaplavily jejími výrobky. Nyní každý moderní piltoveřan vlastní alespoň jeden výrobek od průmyslu Glask a ti nejbohatší mezi nimi usilují o to, aby vedle Renaty usedli během famózních gala večerů v opeře. Renata však nikdy neměla v plánu být chemobaronem a v Zaunu ani korporátním miláčkem Piltovru. Ne, hodlá ovládnout zdroj finanční síly Piltovru. Sluneční bránu, o které v mládí sněla tak často. Protože ten, kdo ovládá sluneční bránu, ovládá tok obchodu. A kdo ovládá obchod, ovládá celý svět. Jelikož se v každém výrobku firmy Glask, v Piltovru i Zaunu, nachází tajná dávka chemotechnického vzorce jejich rodičů a může být vypuštěna, jakmile k tomu dá příkaz, je pouze otázka času, než pro Renatu Glask budou pracovat všichni. Mimochodem, firma Renaty Glask má dokonce i svůj vlastní web, Glask Industries. Web je i přeložen do češtiny a má zatím pouze 3 záložky. Výrobky, příběh a zakladatelé. Tohle se v nich píše. Naše výrobky, luxusní řada. Naplňujeme vaše největší touhy. Seznamte se s limitovanou kolekcí poutavých vůní, řešení pro sebeobranu a protetických technologií, v nich se nadčasový design snoubí se špičkovými inovacemi. Mějte jedinečnou krásu Zaunu stále při sobě. Difuzní řada. Vyhovět vašim potřebám je naším posláním. Objevte elegantní dostupné chemotechnické řešení pro každý životní styl. Od filtračních jednotek pro běžné použití až po náhradní končetiny a léčebnou alchymii. Využíváme technologie od těch nejbystřejších myslí Zaunu k řešení největších zaunských potíží. Náš příběh. Na počátku všeho stál sen. Učinit chemotechniku levnou, krásnou a dostupnou pro všechny. Jelikož sami pocházíme ze Zaunu, jsme odhodlaní vylepšovat vaše životy a zasloužit si důvěru naší komunity. Obětem loňského toxického chemického požáru jsme darovali stovky dýchacích masek. Nyní hodláme naše aktivity dále rozšiřovat. Naším prvním cílem je město pokroku. Průmysl Glask spolupracuje s geniálními tvůrci na vzniku těch nejúžasnějších výrobků a náš učednický program je podhoubím nové inspirace. Naším cílem je stát se nejrevolučnějším a nejvýznamnějším výrobcem na celém světě. Naši zakladatelé. Renata Glask, zakladatelka společnosti Průmysl Glask, je prostá rodačka ze zaunské Jímky, kterou alchymistická živnost její rodiny inspirovala ke snaze vylepšit život všem obyvatelům Zaunu i Piltovru. Její vizionářství v posledních 30 letech ovlivnilo rozvoj výstavby, technologie a filantropii. A ve spolupráci s občany i chemobarony dbá na to, aby bylo v ulicích bezpečno. V současné době vede Průmysl Glask k dalšímu cíli – stvoření nového pojetí krásy prostřednictvím špičkových technologií. Každý, kdo hledá zářivější budoucnost, má v Průmyslu Glask své místo. To by bylo vše. Teď je otázkou, jak se tento web bude vyvíjet do budoucna. Momentálně tam toho moc není. Třeba tam ale bude nějaký další lore nebo možná něco ve spojitosti s Arkanem, jelikož Renata je ze Zaunu a tam se přece Arkane odehrává. Ale co když tam budou prodávat nový merch? Ano, Glask Industries je přeci jen výrobcem všeho možného a třeba to bude nějaký e-shop s tématikou Zaunu a dost možná Arkaneu. OK, to je všechno. Čus.